Čus lidi, vítám vás u dnešního videa, jmenuji se Frgy a dneska si ukážeme všechny brawlery, který mám. Teď zrovna mám 39, pojďme se kouknout, co mám. Jako prvního tu mám Poka, nebo začneme od. Jako první tu máme Šelinu, to je hnusný skončil. Pak tu máme jeden, dva a tohle třetí. 3 skiny máme, ano. Pak tu máme kolik. 1, 2, 3 a 4 skiny. Takže pak tu máme Boka. Tam skin je dobrý, tam zlatý. Tu mám to tak, tu máme El Prima. A to žádný skin nemám. Nabávuji ho. Tady máme toho Boka, a to je žádný skin. Zatím žádný nemám. Zatím. Tady mám hodně skinů. 1, 2 a Dynamite. Nic. To je vždycky dobrý to kuřátko pod tím kloboučkem. Týká, toho nemám. Žádný skin. A jeden skin. Tady mám 2. 1. Byl na starém čaši. Já nemám ani tam fotbal. Jsem si vlastně bral peníze. Detecting seismic activity. Pak tu máme, že si tady mám jeden skin, ano. Pak tu máme na to ne. Pak tu máme Boa, ne, nemám taky žádnej. Emsku, taky nemám žádnej, že jo. Stůl. Ne, 2. Tady nemám nic. Tady máme 2 asi. Tady nemám žádné, ale líbil se mi tady. O, nic. Tady ne. Tady mám jeden. Kámo, tohle si musím koupit. Tohle si musím prostě koupit. Tady mám jeden, ano. Takže pak ještě mám pak tu máme sam. Jeden jenom. Pak tady máme Larryho. Tohle jsem tam byl dobrý. No, pak dál tu máme toho nemám ani jeden. Jeden. Tam odpísá, počkat, tady mám jeden. Ten legendární, který už tam stojí 650. Ne, 300.
Pak tu mám Maxku, no, na ten mám jeden skin. Time to Tady seal the na toho deal. mám přesně. Tak, tu máme tu. Na toho máme jenom 2 skiny. Jeden skin. I'm still on fire over Amber. here. Ne, žádný. Tak lidi, tohle je pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám tohle dnešní video líbilo.